Jsme byli na Nejvyšším soudu, přinesli jsme tam různé materiály. Teďka jsme ve Zlukově v takovém památném domě, kde taky začala i iniciativa Konopí je lék. A jsme tady s Buškou a tuhle mastičku, velmi kvalitní, vezu papeži a doufám, že kurie ocení, když jim pomažu nohy ve Vatikánu 10. srpna, že opravdu tady něco umíme v té České republice a nejsme žádná země vývozců marihuany, ale taky dobrých mastiček a dobrých léčiv konopných. A bylinkářů. A bylinkářů. Jo, tahle mastička je vysloveně na nohy. Takže. To je mastička na žíly, která obsahuje nejenom konopí, ale i ginkgo, kaštan, kopřivu a mátu. Prostě všechno bylinky, které podporují krevní oběh, působí proti plísni a zlepšují taky lymfatický oběh. Myslím, že kněžský stav by si je dobře využil. Jo.